všechny ty naše poznatky někam jinam. V podstatě to vypadá, že pokud tento objev se potvrdí, tak se budou přepisovat celé dějiny původu konopí. Protože podle nálezů ve stejné vrstvě, jako byla nalezena věstonická Venuše, čili z dob nějakých 26 tisíc let starých, máme nález střepů, který byl zdobený, keramický střep z nádoby, který byl zdobený provázkem. A ten provázek nějakých 99% byl z konopí. A tento nález vzhledem k svému stáří by představoval nejstarší historicky doložený nález hospodářského využití konopí. A tím pádem, že jo, by se také museli přepsat dějiny původu konopí, protože se předpokládalo, že konopí se rozšířilo z Himalájí a z oblastí Střední Asie do Evropy. Ale je celkem možné, že tomu bylo právě naopak. Endokanabinoidy jsou v současné době jedním z nejdynamičtějších vědních oborů. K jejich objevu nesmírně přispěl český vědec profesor Lumír Hanuš, který objevil vlastně první endokanabinoid v našem těle, takzvaný anandamid. A od jeho objevu v roce 92 vlastně vzniklo toto nové vědní odvětví. Jsou obrovské laboratoře na celém světě, které studují třeba jenom ty endokanabinoidy. A právě tyto endokanabinoidy, které si naše tělo vytváří, můžeme v případě, když docházejí, když organismus je třeba nemocný, stárne, prostě vlivem opotřebení už ta tvorba endokanabinoidu není vyhovující, tak tyto látky můžeme nahradit takzvanými fitokanabinoidy, což jsou kanabinoidy z konopí. A proto je to konopí tak úžasně léčivé, protože léčí vlastně prostřednictvím receptorů na látku, kterou si náš organismus vytváří sám přirozenou cestou. To je společenská poptávka. Potom, jak ty říkáš, oni všichni jsou pro konopí, ale nechtějí, aby se to zneužívalo. No. Je mi líto, tak se nebudou léčit. Protože zneužívat se dá všechno. Dá. Jo? Oni to taky říkali, jo? A když je to zakázané, tak se to tuplem zneužívá, no, že? No. Protože to je zakázané ovoce, zvlášť na ty mladí to platí. Takže když budou mladým za tu trávu perzekovat, no tak se ta tráva nikdy do lékáry nedostane za rozumnou cenu. S tím to si musíte vybrat, vaše generace. Buď budete mít uspokojení z toho, jak ty mladí dostanou přes držku, anebo buď se budete léčit. Obojí nejde. Dobře, ale všichni ne, to jsou zase nějaký lidi, no, kteří to prozatím asi nepotřebovali. Ale jde o to, že ty politici slyšejí ty, který mluví nejvíc nahlas. Jo? No tak se musíte ozvat, jestli chcete, aby vás brali na vědomí. Víc nemůžu říct, než když jim potvrdím, že teda mi to slouží. Jo? Jako ty se aspoň snažíš, ale mám tady spoustu lidí, který jako jim konopí pomáhá, ale hlavně mi řeknou, hlavně o tom nikde nemluvte. No to je těžký, ale myslím si, že se za to stydě, jako, jo, že se léčí konopí. Tohleto, no. Já jako... Víš dobře, že mě to pomáhá a jsem jako spokojená s tím. A víš, že opravdu mám malinko, jo? Jo. Hrozně malinko. Vždyť jo? No. Na mě to působí i v té malinkaté dávce. Tak, můžete? Abych vás neporazila. No, vidíte to, že doopravdy noha mi nevisí už, jo? V každém případě to konopí pomáhá těm pacientům, aby žili nějaký slušný, důstojný, normální život. A myslím si, že i když to teda není všelék, i když to není opravdu úžasný lék, který vyléčí všechny nemoci, tak je to v každém případě lék, který pomůže pacientům s těma nemocema žít. A žít déle a vést plodnější, úspěšnější život. A dokonce i lidem, kteří už jsou v terminálním stádiu a
nepomůže jim konopí třeba vyléčit rakovinu, tak jim alespoň umožní dokončit svůj život ve stavu, kdy vnímají a kdy se mohou rozloučit s rodinou. Protože konopí u těchto chronických pacientů dokáže odstraňovat velmi účinně tyhle bolesti spojené s rakovinou. A dokonce zvyšuje účinnost opiátu, takže je možno je používat v daleko menších dávkách. A ty pacienti pak nejsou takový ty zombíci, ale mohou komunikovat s rodinou. A taková věc, která mě hodně zasáhla, bylo, když můj první pacient, pro kterého jsem udělala výtažek na rakovinu, zemřel. Měl trojnásobnou rakovinu a byl už opravdu velice vysílený, ale jeho manželka mi potom řekla, že alespoň díky tomu výtažku zemřel tak, že se drželi za ruce a rozloučili se. A mohl se rozloučit i se svými dětmi, protože jemu bylo jenom 41 let. Proto si myslím, že zakazovat konopí a trestat lidi za to, že ho užívají, je nelidský zločin. A to, že konopí lze zneužívat a že to někteří lidé dělají, přece nemůže být důvodem pro to, aby se lidem zabránilo přístupu k takové bylině, takovému léku. To bychom potom mohli zakázat i nože, protože se jimi dá zabíjet. Možnost změnit to ve vyhlášce, kterou stanoví pouze vláda, takže by to mohlo projít velice rychle. Dále by se mohlo to provést úpravami v zákonu 167 o omamných látkách, kde by se mohlo zase změnit ta možnost oprávněného zacházení s konopím nad 0,3% a dát tuto možnost například lidem, kteří budou registrovaní jako pacienti, kteří se chtějí léčit konopím, aby si to konopí mohli pěstovat, aby z toho nevznikla mafie, která bude pěstovat konopí ve vládních sklenicích a bude ho pak prodávat draze pacientům v lékárnách, případně z něj vyrobené přípravky. Považuji to za naprosto kontraproduktivní, protože v takovém případě bude ilegální pěstování konopí dál výnosným biznisem. Bude stačit, když se bude prodávat jenom o něco méně, než bude stát v lékárnách a situace se nezmění. V poslední době já sleduju monitoring tisku o drogách Newton a vidím čím dál tím častěji, policie se zaměřuje na malé pěstírny kolem 10, někdy i méně rostlin. Nejsou to opravdu žádní velkodíleři, ale je vidět, že policie potřebuje prokázat činnost, tak se zaměřují na malopěstitele. A mám takový dojem, že ta snaha je vlastně tady vystrašit pěstitele konopí, vystrašit především starší lidi, kteří si chtějí konopí pěstovat pro léčebné účely, aby se nekazil zisk tomuhle připravovanému projektu pěstování konopí pod státním dohledem. Dávalo dary přírody, dary země, jako dary, které jsou jeho. Přece mu to nikdo nemůže zakazovat a pak mu to prodávat. To je zvrhlost. Jako třeba my si necháme jenom to, co potřebujeme, uděláme, jako loni jsem měla teda dvě, ještě to nebylo takhle, jako to je teď, dvě rostlinky, jedna byl samec, tak v tom se koupu, jo. No a ze samice jsme udělali výtažek, jo. A taky mi pomohlo. A hlavně je potřeba si uvědomit, že prohibice konopí je vlastně postavená na zákazu jedné látky z toho konopí, tetrahydrokanabinolu, THC. A přitom v konopí je obsažených
dalších nějakých 300, 400, možná ještě víc látek. A mnohé z těchto látek, jako terpény, nebo další kanabinoidy, které nejsou psychoaktivní, jako kanabidiol, kanabigerol a další, tak mají léčebné účinky, mají léčivé účinky, které jsou prostě prokázané, nesporné. A díky tomu zákazu THC vlastně tyto účinky lidstvo nemůže využívat. Protože ještě tady je navíc ta věc, že to vypadá, že konopí nejlépe působí v tom přirozené, v té přirozené kombinaci látek, jaké jsou v konopí. Takže vyrábět léky z konopí cestou syntetizace podle modelu molekuly kanabinoidu není tou správnou cestou. Takové léky potom nejsou dostatečně účinné, anebo mají dokonce i nepříznivé účinky, jako třeba marinol. To je čisté syntetické THC a většina pacientů ho prostě nesnáší. A nesnáší ho kvůli tomu, že má velmi nepříznivé psychoaktivní účinky. A to je právě daný tím, že je to samotné THC, protože tam chybí kanabidiol, který právě v té přirozeném mixu kanabinoidu v rostlině působí proti tomu rauši THC a činí vlastně ten psychoaktivní účinek takový, ho změkčuje, činí ho ličtějším. To třeba u toho syntetického THC chybí a to je důvod, proč pacienti prostě ho odmítají brát. A tohle bych chtěl farmaceutický průmysl a i naši lékaři, jako doktor Tomáš Zábranský, tohle to chtějí vnutit našim pacientům, aby za to platili drahé peníze. Léčba takovými preparáty na západě stojí třeba kolem 500 eur. A tyhle lidi právě trvají nejvíc na tom, aby se pacientům neumožňovalo pěstovat si konopí, protože by jim to kazilo zisk. Že se tato léčba dá na vědomí lékaři, lékaři se nese do karty, ale nebude na předpis lékaře, protože u nás neexistuje dostatek lékařů, kteří by byli schopni předepisovat léčbu konopím. Většina lékařů o konopí vůbec nic neví. Takže je potřeba, aby pacienti měli možnost se pro tuto léčbu rozhodnout sami, případně ji zkonzultovat s lékařem a v případě, že lékař bude mít námitky, tak je může zanést do karty. Ale neměla by to být zábranou pro to, aby se taková registrace provedla. Takže když ten pacient má svého vodního doktora, no tak když bydlí v nějaký díře jako tady, tak kde bude schánět doktora, který něco ví o konopí, aby mu předepsal? V Praze samozřejmě je to úplně jiný, v Brně, ve velkých městech, ale na venkově, v menších městech. To není tak jednoduchý a ty pacienti, kteří jsou těžce nemocní, tak těžko se budou přepravovat někam jinam, aby se nechali vyšetřit. Vysvětlete nějaký obvoděčce, která o konopí ví jenom, že je to ta hrozná marihuana, co ty mladý hulej, že když předepíše tamhle babičce konopí, že jí to zlepší roztroušenou sklerózu nebo že jí to zlepší cukrovku. To tomu ani neuvěří. Tohle to, a viděla jsem hlavně, že ta léčba bylinkama může být velice účinná. Třeba u konopí jako jsem přišla na to, že nesmírně záleží na tom, v jaké koncentraci se to konopí užívá a kde, jakým způsobem. To je strašně důležitý. Konopí má totiž úžasně silný účinky, když ho aplikujete topicky. No, třeba protizánětlivý antibioticky, ale musíte ho dostat přímo na to místo. A čím ho dostanete dál, tak tím musíte použít silnější materiál. Prostě tohle je taková zkušenost, kterou já jsem udělala už v průběhu několika let a neustále se mi to ověřuje. A zřejmě pro takové vážné systémové choroby, jako třeba rakovina, kdy to není jenom otázka místa, že jo, ale celého organismu,
tak tam je potřeba použít opravdu tu nejsilnější, ten nejsilnější kalibr, a to je ten konopný výtažek z opravdu co nejsilnějšího konopí. Ale třeba pro jiné nemoci, méně smrtelné, méně vážné, i když také vážné, jako třeba cukrovka nebo roztroušená skleróza, tak stačí kolikrát výtažek i ze slabšího konopí, a nebo v některých případech pacient ani ten výtažek nesnese, protože na něj příliš silný, a osvědčí se třeba léčba jiným preparátem z konopí daleko, daleko slabší. Jo? A to potom jsou tinktura, prášek umletý z konopných listů a palic, a pak z něj vyrobené konopné mléko, konopné máslo, konopná zmrzlina, cokoliv. Jo? Konopí se dá konzumovat i v podobách naprosto nečekaných. Tu kunají dvakrát napadla. Poprvé blběnka přeletěla plot k sousedům a unikla, a po druhý jí kuna vyrvala běhák z kloubu a nemohla chodit a hrabat, což pro slepici je konečná, že jo. Tak já jsem jí týden opatrovala, živila jsem jí konopným olejem a krmila jsem jí, musela jsem jí sloveně na ruce takhle dávat krmení, protože chtěla spáchat sebevraždu, strčela hlavu do vody a chtěla se utopit, vůbec prostě neměla vůli existovat dál, jo. A dostala se do toho. A po týdnu jako už běhala krásně, pomohl jí konopnej olej i konopí jako sušený listy. A není to jediný zvíře, který léčím konopím. Léčím kočky. A třeba té mé kamarádky Marušky pejsek se krásně uzdravil, když už byl jako skoro v posledním tažení. Jenom to chce aplikovat to konopí správným způsobem, že jo. Jako třeba konopný výtažek se dá použít, ale ve velmi malé množství, a hlavně se musí zabalit třeba do kousku pečiva nebo špeku, aby se nedostal do kontaktu se sliznicemi a úst. Protože ty by mohl poškodit, zvířata je mají velice citlivý a začnou pak slinit, mají je podrážděný, takže se musí aplikovat tímhle způsobem konopný olej, ten bez problému jako se může míchat do potravy. A hodně na ně působí, a hlavně úžasný u zvířat je, že často jim stačí jenom jedna dávka. Existuje mnoho lidí, kteří se domnívají, že kdyby se zlegalizovalo konopí a uvolnilo se jeho užívání, takže by vypukla příšerná exploze zneužívání, že by snad nevím, všichni lidi začali, ty, kteří snad do té doby vůbec nekouří, že se vrhnou na konopí a začnou ho hrubě zneužívat. Myslím, že to je naprostá blbost, protože ten, kdo dneska chce konopí zneužívat, si ho najde. To není žádný problém konopí sehnat na černém trhu. Takže tyhle lidi, kteří chtějí opravdu zneužívat to konopí, to nezastaví. Ale když zlegalizujeme konopí, tak ztratí určitý půvab pro určitou vrstvu huličů. Jo? A to jsou ty, který by spíš hulit neměli, protože jsou příliš mladí, jsou to ještě děti v podstatě ve věku mezi 14 a 16 lety, kde to užívání konopí opravdu není dobré, protože může narušit vývoj jejich organismu, mozku. Ale v podstatě tyhle děti to neužívají, protože to konopí by pro ně bylo nějak zajímavý jako samo o sobě, ale protože je to společenský rituál, protože je to zakázané ovoce. A tyhle děti, které v podstatě opravdu by to nemělo užívat, a společnost by měla dělat maximum pro to, aby to neužívali. Vůbec žádné drogy ani alkohol, nic v tomhle věku.
tak tyhle nejvíc odradí to, když konopí uvolníte pro léčbu. A když se konopím bude léčit tamhle babička revma, no tak ten puberták opravdu už v tom hulení nebude spatřovat takovou úžasnou exotiku. A už ho to společensky tolik nepovznese. A ztratí o to zájem. A o to tady jde, protože zneužívat v podstatě se dá cokoliv. A často jsou módní vlny, které prostě zneužívá se jeden čas tohle, další čas tamto a konopí prostě má tu smůlu, že se dostalo do takové módní vlny, kdy se začalo zneužívat a stalo se vlastně symbolem určité subkultury. A ty lidé, kteří chtějí, mladí, kteří k té subkultuře chtějí patřit, tak prostě to konopí užívají ani ne proto, že by z toho něco měli extra, ale protože to dělají všichni. A tohle myslím, že není dobrá věc. A ku podivu proti všem chytrákům, kteří prostě mají hotový názor na to, co by se stalo po legalizaci, před pár lety se uskutečnily studie v Americe ve státech, které v podstatě zlegalizovaly léčebné využití konopí. A s překvapením se zjistilo, že prakticky všude silně poklesl věk prvních experimentů s marihuanou u mladých. A navíc se snížil i počet těch mladých, řekněme ta skupina do těch 18 let nebo do těch 20 let, který to berou spíš jako takový způsob, jak ukázat, že jsou už dospělí, no tak u nich právě se snížilo velice užívání. A myslím si, že tohle je to, co bychom měli chtít, protože pokud zneužívají konopí dospělí, tak to není žádná tragédie, protože to konopí není škodlivější než alkohol nebo nikotin. Ale škodlivé může být, pokud ho zneužívají děti, protože těm prostě do těla nepatří žádné drogy, dokud se nedokončí vývoj a teprve pak eventuálně by měli začít, nebo mohli začít experimentovat. Ale myslím, že rodiče by měli hlavně bránit tomu, aby děti experimentovali s drogama příliš brzy. Protože myslím, že duchovně jim to tolik nedá jako v pozdějším věku a představuje to nesmírný riziko. No, já to moc tady nadějně nevidím u nás. Já si myslím, že se to změní, až se to změní kolem, protože ráda bych, jo, já jsem se o to snažila 10 let, ale už nemám naději. Prostě ty lidi, kteří tvrdí, že se zajímají o konopí, se o něj zajímá jen potud, pokud na ně můžou něco vydělat a trhnout. Jinak je vůbec nezajímá. A nemocný lidi nezajímají vůbec nikoho. Jo? Ty jenom ty, kteří tvrdí, že se o ně zajímají, tak většinou jenom proto, že chtějí na tom vydělat velký prachy. Já už jsem velký prachy měla, já už jsem si je viděla, já už jsem si tím prošla a vím, že to je na nic. Takže potom ani netoužím. A nehodlám se špinit s těma lidma. Já jsem se snažila, a nemá to cenu, protože čím víc čas plyne těhle lidi mladí, kteří kdysi byli, stárnou a stávají se čím dál tím hamižnějšíma. A já prostě s takovýma krysama nemůžu spolupracovat, je mi líto. Podívejte, otočte se. Tohle je nádhera. Ty pampelišky s těma tulipánama. To je prostě krása. A tohle mám ráda. Tohle v Praze nemáte. V Praze, když člověk vyleze z baráku, tak si nemůže sednout na zápraží a čumět na rozkvetlý tulipány a pampelišky. A to hned, jak jsme splesní, tak během 14 dnů rozkvetly fialky a to tady vonělo. Všude tady byly v trávníku, ještě tráva byla malinká, všude byly fialky. Zase bude rád.
zase bude bílej den. Zase bude ráno.